Poručíku Paueli, jsem plukovník Hargrove z Úřadu pro bezpečnostní služby. Naše oddělení se specializuje na tajné operace, často hluboko za nepřátelskými liniemi. Špionáže, sabotáže, infiltrace, v tom všem my jedeme, poručíku. Jak jistě víte, slavný německý Afrika Korps obsadil určité klíčové pozice na jižním pobřeží Středozemního moře a opevňuje se. Naše odpověď ve spolupráci s našimi britskými přáteli je invaze do severní Afriky. Útok dostal kódové označení Operace Pochodeň. Je to tady, poručíku. Naše první velká ofenzíva ve válce. Zatímco vše, co uslyšíte v této místnosti, je přísně tajné, to, co vám nyní řeknu, je tak citlivá informace, že ji zná jen pár vyvolených. Německá armáda zakopala svá děla na pozice podél pobřeží. Několik jich kryje naši přistávací zónu. Britský agent SAS pronikl nepřátelskými liniemi nedaleko města Arzef na alžírském pobřeží. Jeho úkolem bylo sabotovat tyto baterie a vyslat signál flotile. Včera jsme s ním ale ztratili veškerý kontakt. Baterie jsou stále netknuté a zajetí našeho agenta by mohlo prozradit celou operaci. Vy a malá jednotka Rangers musíte proniknout do Arzevu během tmy. Váš cíl je zničit pobřežní baterie a zachránit agenta. Další informace dostanete přímo v poli. Majora Jacka Grilla, který je tím agentem SAS, znám celé roky. Nikdy by neprozradil to, co ví Němcům. Najděte ho prosím dřív, než ho vystaví drastickému mučení. Není pochyb o tom, že se jedná o důležitý úkol, poručíku. Váš tým cvičil tvrdě a já mám ve vás plnou důvěru. Hodně štěstí. Bacha, už se blížíme! Poslouchejte mě, chlapi. Tohle je záchranná mise, takže držte se pohromadě a zbytečně nestřílejte. Kryjte se a sledujte okolí. Buďte sticha. Ani slovo. Was haben Sie geladen? Co se děje? Zvládnu to. Ihr Ausweis ist ungültig. Zeigen Sie mir bitte Ihre Papiere. Danke sehr. Zeigen Sie sofort Ihren Führerschein vor. To doufám. Eindringling! Jdeme na plán! Jdeme! Bacha! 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 Tady jsou! Trefili ho! Granát! Pozor! Krýjte mě! Pozor! Pohyb! Pozor! Bravo!
skupit! Zkontroluj dveře. Myslím, že jsem něco slyšel. Útočí! Běž! Díky za pomoc. Držte se mě, povedu vás. No tak pojďte. Tady.
Sebrali mi dokumenty a výbušniny. Musíme je získat zpátky. Jsou v kanceláři velitele. Do těch světlometů nestřílejte a těm světlům na zemi se vyhněte. Já to tady znám, tak se mě držte, poručíku. Máme dokumenty. Teď ještě výbušniny. Vy víte, co chceme vědět. Řekněte to a dáme vám pokoj. Nic tam. Jsem si jistý, že nakonec radši promluvíte. Máme na to své pověsené metody. Zdá se, že je tady několik spojeneckých vězňů. Sind Sie sicher? Jawohl, ganz sicher. Verdammt nochmal, der ist bestimmt auch ein Anspion. Wir müssen das Hauptkommando benachrichtigen und eine Suchaktion einleiten. Ja, der Gefangene muss umquartiert werden. Richtig, wir setzen das Verhör später fort. Máme výbušniny. Jdeme. Seinen Kopf!
Zachránil jste mě. Jděte výbušniny na bránu. Musíme zničit ty kanóny. Já se postarám o jeden. Německé jednotky jsou před námi. Použijte zbytek výbušnin a zničte je. Já mezi tím seženu nějaký dopravní prostředek. Hodně štěstí, poručíku. Brzy se uvidíme.